Tady to ale vypadá. Zdá se, že jsem tu správně ve spálené. A ten hotýlek, růžová budoucnost, optimisti. Já bych to tak růžově neviděl. Spálená země je to, houby, růžová budoucnost. Přece jim ho jen tak nevemu. Třeba ho ještě budou potřebovat. Že tu je ale hejt, co, pane hasič? Tak jak se to přihodilo? Vy to prošetřujete? To jste nějaký novej, co? Nebo že vy jste si tu uniformu koupil někde u Vietnamců za 5 kryže? Prosím vás, prokažte si něčím. Takhle na policajta, to si umí rád každej. Tak jak se to přihodilo? Já jsem říkal, abyste se něčím prokázal. Nerad vyrušuju, ale neviděli jsme se někde. Hele, hele, ruce pryč. Já jsem na ženský, jasný. Na ženský, jasný. Už vím, ten mládenec, ten drzej spratek u naší stanice. Jo, strejda policajt, už si vzpomínám. Tak, občane, je ti jasný, co to tady provádíš? To... Trestný čin tady provádíš, tak? A já ti budu muset střihnout pokutu. No to jenom... No právě, ale kde? Na veřejném prostranství. To bude za 50. A na kolik by přišlo? Hele, nech si ty forky, nebo brzo vyfásneš to pruhovaný pyžamo, jak jsem ti to sliboval. Hele, a jste vy vůbec policajt? Co takhle nějaký odznak? Vybafnout na někoho, že chceš pade jen tak bez odznaku? To je pěkný živobytí, co? Ale já vám nebudu dělat problémy. Náhodou jsem jeden odznak našel. Možná, že by se vám mohl šiknout. To by mě ale zajímalo, kolik by koštovalo takový nálezný. Dej ho sem a upaluj. Ale no tak, strejno, takhle se obchody nedělaj. No ale dobrá, pro tentokrát ho máte mít. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. Pěkný velký nůžky. Tak co, dědo, neviděl jste něco podezřelýho? Mluvím s váma. Haló, pane. Dědek je asi hluchej. Kapesníček, a jak voní? Asi bude nějaký slečny. Tak jak se to přihodilo? Já jsem říkal, abyste se něčím prokázal.
tady mám policejní odznak. A vůbec, kdo si tady hraje na policajta? Tak jak se to teda semlelo? No, někdo to tu všechno polil benzínem, když slavnost vevnitř vrcholila. Pak už stačilo jenom škrtnout círku a výsledek vidíte. Takovýhle fajrák jsem tu ještě nikdy neviděl. A navíc při takový slavnosti. No, z toho bude pěkný malér. Cítím, že něco visí ve vzduchu. Nevšim jste si něčeho podezřelého? Já ne, ale nějaký chlapík od vidle prej viděl dvě postavy, jak odtud mažou pryč. Krátce poté, co to celý blaflo. To bude asi ten, co to celý natočil. Už to dávali i v televizi. To už běželo v bedně? Teda ty dnešní paparazzi. Nevíte, odkud by mohl pocházet tenhle řetízek? Bohužel, ten znak jsem nikdy neviděl. Viděl jste toho čokla? Bestie jedna. Normálně mě lafnul. Kubišovou na něj. Ta ho prodá na sekanou. Neměl byste náhodou lékárničku? Trochu si to ošetřím. Takovou malou lékárnu sebou mám, ale nevím, jestli vám k něčemu bude. Klidně si můžete nechat. Ukažte. Díky, zatím děkuju. Co pro vás můžu udělat? Zatím děkuju. Přece jim ho jen tak nevemu. Třeba ho ještě budou potřebovat. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. Šéf má rád busty. Tu máš bustík. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. A heleme se, co tu všechno je. Projímadlo, stetoskop, náplast a pinzeta. To snad není možný, tedy ale nenažranej, už má zase novou svačinku. Se hodí. Dobrý den, šéfe. Ahoj, Pankráci, tak co je nového? Zatím bohužel nic. Tak proč za mnou lezeš? Honem do práce. Šéf má rád busty. Napustil jsem bustík projímadlem. D
Tu máš bustík. Fuj, teda tady je ale čurbes. Sakra, tady taky hoří. To je prokletá ulice. Ani bych se nedivil, kdyby tu někde bydlel pták ohnivák. Mizernej průvan, schodí si lampu a já aby gasil. A vůbec, je tu někdo? Haló, hoří vám barák. Ten maník musí být podivín, když ještě svítí petrolejkou. K sakru, čím to teďka uhasím? Tohle nechám na potom, teď musím hasit. Třeba tu najdu busty na popejkání. Já vím, krásce nemá, ale taková lahvička adrenalínu a čistící pasta se vždycky hodí. To je humus. Ježíš Maria, ona mu ani voda neteče. Elektriku nemá, voda neteče, že ten ptáček zapomíná platit účty. Nechám na potom. A heleme se, ono je tady ještě něco. Mostecký uhlopraven, ten mi nikdy nechutnal. Se tu vzali ty rejhy. Zdá se, že se tu hejbalo s tou skříní. Je zamčená. To se dalo čekat. Potvora těžká, s tím nehnu. Nehasí to. Otevřel jsem ten mostecký patok. Žízeň neuhasí, oheň mu však podlehne. Jo, kariéru hasiče mám za sebou a teď zas zpátky k pátrání. No jo, ale po čem? Potvora těžká, s tím nehnu. Fuj, Sodoma WC komora. Tak tam já nedošáhnu. Já se umím poradit. Podíváme se, jestli pak se nám tam něco neschovává. Našel jsem klíček.
prase, co tu bydlí, přece nemůže mít ženskou, že by to byla... Co tady děláte, člověče? Vyšetřuju zločin. Kde jste byl včera večer? Tak to ne. Tak já celý noci šmíruju sousedy a vy si sem klidně hurá, vzbudíte mě a ještě na mě otazníky. Ven!